Drahý jsou prezidenta, prezidente, milí soukmenovci, Volnerovi zpratci. Jste mi, pane prezidente, nekonečným gejzírem inspirace. Neuplyne týden, aby se neobjevila zase nějaká skvělá myšlenka. Tentokrát tady máme něco velmi zajímavého. Váš nápad ze státnic českou televizi. No, Samozřejmě, že česká televize je hlásnou troubou lunpenkavárny a nikoliv nás v obyčejných lidí. Dokonce i Jirka Ovčáček má tentokrát kousek pravdy, když říká, že by neměla reprezentovat jen Prahu. Jen se mílí v tom, že by snad česká televize měla prezentovat celou Českou republiku. Samozřejmě my víme, že by to chtělo trošku širší pojetí, také Moskvu, Peking, a tak dál, že. že je česká televize kavárensky zaujatá, aby se dalo dokumentovat hodiny a hodiny, nám bude stačit malý, zdánlivě neškodný příklad. Hyde Park, civilizace a Daniel Stach. Tento jinak sympatický, mladý člověk zve do svého pořadu velmi podivuhodné nám obyčejným lidem absolutně neznámé existence nějakého koláře, Janoucha. Tuhle tam byl dokonce nějaký hotelier od někud z Rwandy. Proč pro boha Daniel nepozve nějakou skutečnou osobnost třeba eh, lidového umělce eh, Frantu Ringo Čecha, že? Nebo naši Jiřinku, ta už nám dělá 85 let radost, kdy byla naposledy eh, v civilizaci. A konečně, proč pro boha Danieli nepozvete největšího žijícího současného filozofa, pana prezidenta? No, strkáním hlavy do písku problém nevyřešíte. Každopádně s vámi, pane prezidente, souhlasím, jen bych popravil jedno slovíčko. Víte, myslím si, že vy patříte národu, národ vás miluje. Proto také televize by neměla být zestátněna, ale znárodněna.